Téma letošní Noci vědců zní člověk a robot. A není to náhoda. V roce 2020 si totiž připomínáme z té výročí vydání dramatu Karla Čapka RUR Rozum z Universal Robots, ve kterém se světu poprvé představil robot s velkým R. Dnes si většina z nás představí robota jako humanoidní stvoření, které má tělo z kovu a místo mozku superpočítač. Jací ale byli ti první divadelní roboti? A co jimi chtěl vlastně autor světu říct? To vše se dozvíte na mé přednášce Roboti v divadle na Noci vědců. Těším se na vás.